Nový život? Rudo, dej nám celé. Nová práce? Máme děláka, byt plný prachu, sami tu zex. A touha vydělat rychle hodně peněz. Co těch 25 táců, co mi dlužíš? Vše ale komplikuje. Ale v čem to vlastně jedeš? Láska. Nechtěl jsem tě do toho tahat. Lukáš Vaculík v kriminálním dramatu. Já jsem tě tam dělat práskne! Láska z pasáže. V úterý ve 20 hodin na CS Filmu.